Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska budeme hrát Egg Wars na SGčkách, takže jo, troufla jsem se jednou připojit i na nějaký server na Javě, že jo, a s kým budeme v týmu, je to někdo, no nevím, tady s Dave 0 s, no jako jenom s nějakou Vestry 21, vypíšou. Musí si... Hele, Vestry. No, já tady vůbec neznám ty mapy, takže tady jakoby nevím, kde se to... Tady. Takže, jo. Já moc Bed Wars nehraju. Chtěla jsem říct Egg Wars, jo. Taky já to úplně neumím a neumím ani na Javě skoro vůbec PvPčko. To psala Anna. No. Psala zastavte vajíčko, takže jdeme zastavit vajíčko, kde máme vesničana. Je vesničan. Já tady. Tak budeme se trochu, takže čím zastavíme vajíčko? Tak já nevím, koupíme tady sklo. Já hele moc neznám jakoby, čím se to... Prostě Bed Wars neumím a ani na Javě, takže nejsem v tom moc dobrá. Takže to nemají moc dobrý ty, s kterýma jsem. Každopádně já jsem z těch Bed Wars na Bedrocku zvyklá, že prostě to, že tam máme už hned meč a že nám tam nedochází hunger, takže tady je to trochu složitější. Já mám tu 20 ironů. Tady ugáre 20 ironů. Máme upgradenutý tady iron generátor, takže to je skvělý. A tady ten taky upgradeneme. A mezi tím tady už nám to udělalo hromadu železa, takže to je super. A koupím si asi nějaký meč, nějaký jídlo a nějaký armor a tak. Takže tady chvíli, no, to se bude stačit. Napište mi do komentářů, kdybyste chtěli nějaký pokračování a jo. 18, dobrá, a mám na nic z jídla tady. Aspoň si koupím trochu jídla. Udělejte god. Dobrá, máme udělat god generátor asi, nebo co? No ale, aby se tady doma. Já máme god. A co teď, já nevím. Jdeme k někomu. Já jsem hrála to včera Bed Wars, prostě večer. A to prostě jsem se koukala, že prostě půjdu na střed a já jsem zjistila, že ten střed jakoby není střed, ale to jsou prostě hráči. No a tady píšou sakra. Si jdu koupit krumpáč a jdu zkusit moji plastičku na ně. Že se tady připravíme. Co je tohle? To je střed.
Náklopný tyčka, no dobře. No. No, tady, no, super, prostě říkám bráchovi, nechoď sem, prosím, budu natáčet a on se přijde. Prostě. Tak já jsem si koupím tohle. A tady a ještě tady bouchá dveřma, bych odešel, no super. Takže co jdeme koupit? Jdeme koupit armor, jdeme koupit jídlo, jdeme koupit bloky, jdeme koupit váč, co ještě? 5 goldu, 8 goldu, nemám. Koupím si dorty. Takže tady, kdyby někdo chtěl, tak tady máme dortky. Asi jeden den je ale ne, takže moje pas nefungovala. Dělej. Zvoďte ho. Ne. Tak nic. No tak takové dlouhou hru budeme dělat, takhle se to nestalo. Ne, to nikdo není. Kdyby tady k tomu. To je tady. Já nevím, já si prostě koupím nějaký věci, tam to zapnout je za 10 a jenom můžem. Já prostě si tady budu hezky šetřit a co mít. Nevím, co je mít. Zvěgneme. Upgradeneme za chvíli délky. No, upgradeneme. A jdu koupit nějaký věci, jestli. Červených vajíčků už je zničen. Já se trochu bojím, protože my na něm nic nemáme, takže to jdeme napravit. Aha, jdeme okolo něj dát trochu skla, sice sklo nebylo minule zrovna nejspolehlivější, ale tak to já nemůžu. Počkat, já mám nápad. Ne, ale to asi nestihneme takovou takovou. Koupím si tu tak. Koupím si tu tak a koupím si tu tak. Ještě si tu koupím. Já to nekoupím. Ne, za chvíli si to koupím.
koupím si tu ještě nějaký bloky a koupím si tu kompáček a jdeme zkusit další pokus o můj past. Já počkat, nejdeme zkusit další pokus o mojí past, jdeme zkusit pokus o takovou věc. Tak dělal Cyriaka v jednom videu, jestli jste ho viděli. Tak, myslím, že na téhle mapě by to mohlo jít, že prostě zvýšíme to tady a bude to vajíčko bude jakoby pod tím, ale musíme rychle jakoby. Ale nevím, jestli to nebude vypadat divně. Tady to možná, že asi nebude fungovat, ale tak to je jedno. Bude to když tak fungovat jako taková menší obrana. Takže takhle to tady dám. Že k nám někdo půjde. No, vlastně. Já ti jdu pomoct. Ne. Jestli mám budu ne, já nejsem dobrá návě v tebe, to teď viděli u malýho. Já z lidi nepojdu. On je zničený. Ne, on si kupuje něco do prčic. Když na něj budeme 2. Dělej, ne. Super. Tak nic. Takže tohle bylo z dnešního videa všechno. Dejte like, odběr a čus.